Jsem zpátky s mou goofy postavou, s mým freshkatem. A jako první je na čase si vybrat pety, kteří zůstali, tedy v daycare. Je čas si vybrat ty krásné odměny. Já nevím, jestli to chci nějak. Jako na druhou stranu jsou tam ti hodně OP peti, ale hele, vezmeme to naraz, uvidíme, co všechno dostaneme. OK, takže dostali jsme 32 milionů diamantů. OK, spoustu poušnů. Cartoon coiny, OK, ty sebou hodit. OK, tak jo, to začíná velmi dobře. A můžeme tím pádem jít rovnou zpátky tam, kde jsme skončili. Což byl Doodle World, ne? Mám pocit. Někam se portnem. OK, dobrý, takže tady jsme skončili teda minule, když jsme odemčili tady tuhletu extrémně dlouhou lokaci. Takže já tady skočím na spawn tady tohle světa. Máme tím pádem hotový hashtag 1. A teďka už to určitě půjde rychleji, takže dvojku zvládneme jak nic. 175 milionů, to mám hnedka po kapse. Boom! Tohle už nemám po kapse. Jo, tohle už budeme muset dotěžit, ale koukej. Oni jsou tak silní, že... Okej, potřebuji rychle přemýšlet. Ale jsou tady nějací peti. Mám si pak vzít nějakýho vocu? Ne, že teda nevím, jestli moc za něco budou stát, nebo jestli mi nějak pomůžou. Začínám být zoufalý. Zároveň strašně moc lidí mi psalo, že si můžu vzít klidně víc petů z toho tradu, protože strašně moc těch petů, co tam někteří z vás posílali, tak mi nepomůžou za stolik, takže určitě některý z nich můžu vzít. Tady třeba 100 000 diamantů, jasný, proč ne? Tenhle si myslím, že by mi pomohl asi dost, ale třeba tohle můžu vzít úplně v pohodě. Tady tohle. Jak mě to vzít? Hele, vezmu tohle, OK? A tady máme zase nějaký pety od vás, tak já vezmu to. Počkej, on tam má. Je to hodně diamantů? Dobře, tak vezmeme tohle. Tady vezmeme, to tady trochu protřídíme. Tady tohle zatím asi brát nebudu, tenhle je možná zatím moc OP, takže to asi zatím brát nebudu. Tohle si vezmu, tohle si klidně vezmu, OK, proč ne? Já mám přesně 69 petů. Ha, OK, myslím si, že asi to, co jsem chtěl vzít, jsem vzal. Myslím si, že ještě tady tlají nějaký tyhle ty. Ale jako, hele, urychlilo se to, ale ne nějak jako moc výrazně, takže je to docela v pohodě. 875 milionů, za chvíli máme, ale koukám, tak tahle lokace má jenom dvě zóny. Tuhle a tuhle a pak by měl být konec, takže tuhle bychom měli stihnout pro sviště docela rychle, si myslím. Ty vlastně jsem si vlastně neobnovil, teďka mi vlastně si neobnovil ten damage. Triple coin, triple damage. Jsem taky idiot, že jsem to neměl zaplý. To je, proč to trvalo tak dlouho. Vole, ty magore, to co tady chtěli potěžit. Kaže to nejde shortcutnout nějak diamantama, protože těch mám zrovna docela hodně, ty vole. Já si myslím, že dneska určitě stihnu celou tuhle lokaci dokončit. Já se tady ještě poberu ty free věci, co tady mám. No dobře, jak mám tady jednu. OK, nějaký peníze, to si vezmu s radostí. Jestli je teďka na spawnu, tak to se podíváme. Já jenom počkám, až dotěžej tohle, odemknu tuhle lokaci a podíváme se na ten spawn. OK, to je magore, gigantický jackpot. Tam padá hrozně free vajíček, šedu jsem navnaděnej. Odemknu tohle a instantně tam letím, jsem ale maximálně navnaděnej. Mezitím napijte se vody a dejte odběr, OK? Bojím se, že budu možná muset vytěžit ještě něco mimo toho dárku. Nevím, co to úplně vystačí. Ale tak co, máme tady dost peněz na to, aby jsme to odemkli. Ty vole, OK, tak to máme dost peněz. Dobré, tak to tady odemčem. A mrknem tady ještě na ten spawn, se podívat, co tam je. O můj bože! Ty vole, to mám vytěžený hnedka úplně na pohodu. Ty máš updaty. Když si pryč board, máš jump boost, jo takhle. To je very nice. Ultra lucky, super lucky. Všechny tady tyhle ty dobrý věci. Ať to tady padá, ty vole. Ať to tady dropuje. To je nejlepší svět tady tohle, ty magore. Ale je máme na pár prvních. Já potom to dám nějak do těch abily, tak mám trochu lepší ty staty. OK, tak. Ne, je tvůj inventář je plný. Bohužel čet nejde nic, musím se jich zbavit. Co se stalo? Co jsem dostal? What the fuck? OK, ale ti jsou stejně k ničemu. Čet, já do tohle nechci dávat další robuxy. Jenom abych mohl mít víc petů. Já na tom nejsem tak špatně, OK? Nejsem na tom tak špatně. Dělej, dropuj. Epic. Tak to je mi pěkně k ničemu, ale. More lucky block diamonds. Jo, počkej, no to ani nemám, ty vole, ještě. Tak to je drahota, tak počkej, tak to si otevřeme ještě nějaké. Je můžou padnout i hugeové. Legendary, ale ten se mi taky smače, že? GG, legendary je mi k hovnu. Mythical, máme jednou mythical. Tohle je on? Jo, tohle asi on, že? Další, we go again. Epic, úplně k ničemu. We go again. Zase k ničemu. OK, dáme ještě jednoho a jdeme těžit a to můžeme upgradeovat. Zatím teda žádná velká sláva, no. Ale líbí se mi, jak to jde těžit rychle. Škoda, že tady nejsou nějaký, co ti toho dropnou víc. Je možná tady ten fialovej.
Tak, tohle rychle pokrademe. Ale hele, chtěl bych ještě k tomu dokončit tu lokaci, co jsem tam měl rozpracovanou. Ať máme zároveň mimo tohle i nějaký větší progres. OK! Ty blázne! Jdeme se podívat, tady můžeme poupgradit. No, more lucky block diamonds, tohle nepotřebuju, ne? No počkej, já se podívám, co mi tady droplo. Zase žádná sláva, zase žádná sláva. 30 milionů! Ještě tohle vezmem. OK, hele, potvíráme tady ještě nějaký vajíčka. Uvidíme, jaký budeme mít štěstí. V tom asi můžeme i tady nějak dál pokračovat. Je to nějak rychleji proskipovat, když mi padne něco, co nechci. Třeba legendary opice, to úplně jako... Tam úplně moc nepomůže. Epic, za Robux, co? To fakt je tam za Robuxy zkrácení animace. Samý epic. A je tam i auto otvírání. To je fakt hrůza tohle. Že to si nebudu nikdy kupovat. Nejsem tak hloupej. Legendary opice. No hele, zatím jako nic, co by mi nějak pomohlo, nebo vůbec jako jsem měl nějaký využití pro to, jak tak koukám. Samý legendary opičáci, kteří jako no, nejsem z nich úplně moc nadšený. Tolik peněz a vůbec nic dobrýho mi nepadlo, to je GG. A kolik je tady těch levelů? Ta dvojka je poslední, potom už je další svět? Aha, tak to dneska můžeme dokončit v tom případě. Se nevěděl, že je tady tak málo. Tak to jo, ty vole. Tohle už bude malinko náročnější, ale zvládnem to jak nic. Chytrej. Tam to ještě můžeme poslat, ještě tady. A ještě je tohle, ale tam mi skočí tady tenhle trouba. Kecám tady droplo. Ty vole, ok, tady droplo docela jackpot, baby. Ještě tohle můžeme poslat na čestu. A tady ještě něco? Coiny navíc? Nebo už ne? Tohle teda ale hodně zdlouhavá lokace, to se ani nezdá. Ty magore, koukej, jakou smetanu jsem tady vyzbíral. Ukážu nám skoro 2 miliardy. 25krát coins? Tak jsem kadu poslat úplně všechny. Tak, běžte kopat, chlapci. To absolutně respektuji. Vem free gifty. Jo, furt. Jasný. Dej to sem všechno. Ty krávo, jaký loot. Poberu tady prachy. A vás ostatní hodím. No, tady je nějaká nevyužitá příležitost, tady taky. A dalšího tady tuším nic není, takže můžete jít pomoct. Kde je nějaký větší násobek? Tady je 5, takže... O můj bože! Če to bude tučnej trezor. Moment chat, máme tady giga drop. Holy! OK. Už se blížíme k finále, už se blížíme ke grand finále. Actually, už se k tomu blížím. Už to tam padne každou chvíli. Moment. Vezmeme tady giga gift. OK, ten mi určitě hodně pomůže. Jo, OK, nebylo to bůh ví co, ale lepší než nic. Tady každou chvíli dropne tohle, takže ještě pár TikToků a doslova to máme. Tak jo, můžeme to i tady doklepat, když tu máme skrku. Sleduj, poberu to tady, až to každou chvíli mám. Zbývá mi poslední miliarda přesně, to už je prakticky nic. Tohle se doslova nevyplatí těžit a čekat na to. Stačí dát párkrát pety do daycareu a máš to hned? No však to udělám hnedka příště. Když to téměř máme. Chtěl jsem to? Ne. OK, máme to. Poberu jeden zbytek, co tady je. Let's go! Boom! Máme hotovo konečně tady tu lokaci. Ta byla extrémně náročná. Tady máme opět naávkování, kdyby jsme chtěli, ale my nechceme. My chceme? Jo, počkej, tohle je ta secret loka. Že to není moc secret lokace! To není secret lokace, reálně. Teď vytěž bednu. No, to je doslova pár minut. Jdi do hashtag 2. Počkej, tak když půjdu do dvojky. Aha! A jo, tady je nová. Ne, není? Že já jsem zmatený! Ne, tohle jsme měli tečka. Jo, chápu, tečka jsme měli kavaj. Aha, tam musíš zničit tu bednu. Takže kava je fakt poslední, jo? Aha. V tom případě to vidím tak, že prozatím můžeme dát pety do daycareu. A příště... No buď to můžeme zkusit tu tajnou místnost, ale tu nevím, jak dlouho bychom farmili. A nebo zkusit ten hardcore. Takže já tady hodím ty pety. Ty nejlepší, co tady máme. Hodíme je tam a jedem. A vyčkáme, co nám tady dropnou. Takže tak, takže děkuju, dejte odběr, aby vám neunikly další videa a zatím čus.